Tak, utlačit tu stěnu sám. Asi jo. Jsem prošel. Tady jsou schody do té pravé věže. Té věže napravo. Na pravé straně. Tak. Prostě do té pravé věže. Chrám Sanstry, ta pravá věž. Takže jsou ty hlavy. Ty obličeje kamení. Co chceš? Ten znak, že jo? Sign. Řekni mi znak. My sign, ace, můj znak je... To bude enko. Jo, to je enko. Už si pamatuju. Už si napíšu. Enko. Proč jsi přišel? Sign, znak. My sign is tohle. To bude R-ko, že jo? Můj znak je tohle. Je to R-ko. Tak, světlo, prosím. Musím přejít přes to. Tak já můžu pomoci tobě, jak ti můžu pomoci? Znak dole, sign. Můj znak je tohle. Takže co je tohle za znak? To je S-ko. Jo, to je S-ko. S-ko. Bych mohl prostě si tu hru načíst, nebo to mám uložený a jít tam nebo se prostě vrátit. No. A si to udělám takhle těžší, se vrátím, normálně jsem přišel. Uléčit Strasrika. Neúspěšně, tak znova. Hmm.
skvělý, takže znova... tak to zkusím já. Léčení 5. Trasrik, dobrý. To je lepší. Se to zhaslo dřív, než mělo asi. Tak, už mi zbývá najít jenom jeden ten symbol, jeden ten znak. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. No tak s toho sestavím to slovo, teda nevím. Už mi zbývají jenom 3 minuty na té paměťové kartě. Musím se teď vyměnit. Tak zpátky nahoru a do té svatyně se dostat nějak. Prčic. Jsem neměl jít. Ten o nervy tohle. Prolejte ty budu ještě zase znovu zpátky, tady rozsáhlý prostory. Tak. Tady. Už tam budu. To stopnu a vyměním tu paměťovou kartu.